Ahoj, tak co jedeme? A to je všechno, co pro nás máš? Můžu snad vědět, jestli jdem nabohnout, ty ne? No to můžeš, ale my se můžeme zeptat, co je s vysvědčením. Jo, vysvědčení. Ono se taky může ukázat, že žádný koncert ohnout nebude, víš? Xylofon. Tuba. Ty neumíš hrát na tubu? No. Banjo. Taky pěkný. No, tak. Maminko. Ale kytaru mám za jedno. Vem ho na fixu. Víc si nezaslouží.